těším se strašně moc. Sedli jsme si, byly mi vysvětleny požadavky na mě, nějaké podmínky, všechno mi to tak nějak zapadalo. V šatně znám osobně strašně moc kluků. Je to tým s těma nejvyššíma ambicema na tuhle sezónu, na tu další sezónu a na strašně moc let dopředu. Takže já jsem musel i v sobě zkousnout to, že se nebudu vracet domů, kde jsem vyrůstal, ale že půjdu posílit Dynamo. Říkal jsi, že v šatně znáš spoustu kluků, právě do šatny už jsi dneska stihl i přijít, tak jaký bylo to přivítání od nových spoluhráčů? Přivítání bylo super, hnedka při vchodu jsem tam potkal Váliče a Libora Hájka, s Liborem jsem vlastně vyrůstal, asi od nějakých 2 let se známe, takže se na to určitě těším, na nějakou delší spolupráci a těším se, až vlítnu do tréninku s klukama zítra. Máš za sebou zkušenosti ze zámoří, hrál si v NHL, s AHL, tak co můžeš Dynamu předat? Tak asi můj nějaký styl hokeje, jsem takovej obousměrný obránce, založený hlavně na tom, že musím vycházet z dobré defenzivy. Defenziva určitě na mě na prvním místě, vždycky, že si musím pohlídat moje úkony, které tam mám dělat a potom dobrá rozehrávka, podporování útoku, takže si myslím, že jsem nastavený teďka v hlavě tak, že se budu snažit být úplně všude a pomoct co nejvíc to půjde. V extralize už jsi se dřív zahrál, očekáváš, že se změnila ta úroveň té soutěže v posledních letech? V televizi to vypadá super, ten hokej teďka, a bylo mi i řečeno, že vlastně kluci, co nějakým si způsobem odešli a zase se vrátili, že za poslední 2 roky se ta úroveň zvedla strašně moc, takže se hrozně těším. Bavili jsme se i o tom, že tady v Pardubicích už si se zahrál jako soupeř, tak jak se těšíš teď na ten návrat už v roli domácího? Když vlastně přišel covid, tak jsem tady hrál za tu Kometu proti Pardubicím a něco na tom bylo, hrozně mi seděl ten let a hrálo se mi tady fakt dobře, a takže uvidíme, já doufám, že se to vůbec nezměnilo a že to půjde úplně stejně. Dynamo má velkou fanouškovskou základnu. Říkali ti třeba už kluci, do čeho jdeš a jaká je tady atmosféra, když hrajeme doma před plným domem? A já jsem se vlastně před mým rozhodnutím, jsem se ještě s nikým vůbec o ničem neradil, nikoho jsem nekontaktoval, chtěl jsem držet věci co nejvíc pod pokličkou, takže to teprve přijde, budu se ptát kluků úplně na všechno. V týmu je spousta zkušených hráčů, včetně třeba Romana Červenky, tak to je určitě taky třeba věc, která hraje roli v rozhodování hráče, kam může jít. Určitě ano, je to vůči typ, už má strašně moc zkušeností, takže je to určitě člověk, ke kterému se dá vzhlížet a následovat v jeho šlépějích. Nicméně mě osobně bylo řečeno, že hledají i někoho z mladších vrstev, aby tohle už tomu týmu dodával, takže já se budu snažit být tím, který, když bude potřeba, i něco řekne v šatně nebo něco takového, a snad to půjde.